Zase Slunčko šlo prostě do píči najednou. Na poslední chvíli si prostě Slunčko řekne fuck it. Zaleze. Pokud se bez tak zase vyleze a bude mě srát do ksichtu. Klasika už. Píčem pak pěle nos do hajzlu. OK. Jdu pokračovat v téhle kvalitní videohře. Blut and Stahl. Bruderschaft und Kamerdschaft. Kamu, to němčina je fakt strašná do píči, jak někdo prostě může mluvit úplně jakože normálně. To absolutně nepobírám třeba vůbec. A, oh, byl jsem. O, oh, hoj kámo. Dobře. O, oh, let's go, to je ten body, já jsem to zapomněl fixnout, jo, ale, nebo fixnout se jako nic neudělal, ale, well, já jsem už říkal, tam kopou borci. Pojďte do něj, hoši, pojďte do něj, takhle to děláme v Boleslavi. Takhle to je právě v Boleslavi, prostě úplně přesně. Akorát to takhle jako děláme v obchodním centru, no. A, oh, ale hoši, já jsem tady speciální mrtky. Je, yeah, v pohodě, kačo. First day is tough, my friend, clear to accept. It gets no easier, me. Now I can remember Nymir how many weeks long, months maybe. Not many survive for long. I was fighting the Nazis in Africa. I held them back for a while, might, and the luck, it was too strong. Now I just try to survive, day for day. I'm looking for a man called Set Roth. I have heard of him. Survived in here longer than any other. He's in Block 4. Do you want to go there? They need a rector uniform. Who have attempt? Look for a prisoner over there, by your right, dressed in a Block 4 uniform. Say now, Miss Milo. I heard his wife is quartered in our block. Maybe that will convince him to trade uniforms with you. But they need to distract the guards first. I see.
Což já mám dělat, odmítl jsem se? Dobrý, odmítl jsem se. Což já mám do píči dělat? Dostaň! Fuck, počkej. Takhle. Fuck! Kunda! Takže takhle. A takhle. Nevím, co jsem udělal, ale... Ježiš, mě to zničil! Co jsem ji nechtěl udělat? No se říkám, ale já jsem tady už něco malinko rozbil, jo? Že takhle to mám jako udělat, hádám? Ono to hoří. Ježišmarie. Do prdele. Sorry, bráško. Milo. I know where they keep your wife. What? Who are you? I'm in the same block as her. You sure? She's not dead. Oh God, she lives. If you're willing to swap uniforms, you can find out for yourself. Okay. Hurry. Na, wie sieht's aus? Können wir wieder anfahren? Die Lager sind geschmolzen. Brauchen wir unten ein paar Mechaniker. Ja, die kommen erst morgen wieder. Na ja, dann machen wir Schluss für heute, oder? Ja. Komm, gehen wir saufen. Warum denn nicht? Aufgemerkt, Gefeile! Die Fabrik ist heute geschlossen. Kehrt sofort in eure Quartiere zurück. Insassen von Block 4 durch das rote Tor. Insassen von Block 6 durch das blaue Tor. I hope they find what they seek, my friend. My name is Bombati. William J. Blazkowicz. Be safe out there. Safe. Bombata je celkem jako weirdo. Mám tady být? Asi jo. Na zrkámo. Tak mě otevři, dík. Oh yes, koncentrák. No tady už borci. Jsou v depresích. Jsou v pohodě, tak vibujou všichni prostě. A jo, pořádní vibeři normálně. Tu, o ten kde? To je set? Jo, to vypadá jako za set, ano, za set. Jsi set, kámo? You, have you seen my daughter? Set Roth. Look at this Shimshin. So much muscle, physique, what for combat. Ještě ti máš ale malý péro, lol. What do you know of Set Roth? If not, you should. Source of the Nazi technology, I'm here to rescue you. You're here to rescue, this is wonderful. He's here to rescue me. We will rescue him. And then, Gayevet, Shimshin, don't waste your time. I swore an oath to never betray the secrets of Das Yichud. Oh, fuck your oath. People are dying. The resistance calls on you. So it's a transaction of sorts, right? My personal freedom for the secrets I swore to keep. Sacrifice my honor on the altar of righteousness? Well, permit me a moment to consider, Shimshin. Here's my proposition to you. Aid me in closing this place down, and I will seat you and your comrades at the table of true power. Deal. I've been working on a little project. That machine there, it moves because of stolen Das Yichud technology. I know it very well. Now this... Don't look at this so bluntly. This, for this I can seize control over that machine, level the gates of this place, free everyone. I only miss one more part. Name it. That's a power source. Now, that machine, well, its electrical systems are powered sedum. You can find the detonic battery at the service station at the command building. It's in a different block, block 6. If you can disable the automatic security systems monitoring the exits, you'll be able to... Sedum. I believe that there, at the guards' barracks, there's a control module. It controls the security systems. Sedum. Locate the control module. Disable the systems. Come back to me.
7777777777777. Jo. Proč to nejenom kurva přidal 60 pointů a to jsem nic neudělal? 7777. A ono to je rozbitý klasicky, jako každá druhá věc. Tak, mám jít sem, co děláš? Co se, co chceš? I was a big guy like you. Jsi big guy? Jsi borec? They call the knife. Jo, jsi borka nějaká hnusná plešata, jsi borec, aha. Kill the knife, já mám zabít nějaký knife, jo, okej, dobře. Tak já zabiju nějaký tvůj nůž. Ale kde mám zabít ten nůž? Asi to ten nůž nebude, co? Kde tě mám zabít? Fuck it, já tam prostě jdu. Oh, sex dungeon, zabij nůž, tvrýhet. Oh yes, sex dungeon. Co pak tady mají hošíci? No jo, nějaký akapila, ježišmarja. Jsme mají vybavený, co je tady nahoře? Nějaký goodies, nějaký secrety třeba? No jo, enigma, code piece. Easy. Dobrý, a to asi všechno, že? Ježišmarja, nácek! Au! Dachtest wohl, du könntest dich in mein Haus schleichen, was? Solche Dreistigkeit habe ich von Ungeziefern wie dir noch nie gesehen. Unglaublich! Da denkt man, man wüsste, wie ein Insekt denkt. Und was von ihm zu erwarten ist. Doch weit gefehlt. Du erbärmliches Stück Scheiße. Ich werde jede einzelne Kakerlake zertreten. To věci si ukáže na prostě, když vidíš, když někdo se píše do toho chatu, nebo jak si vždycky víš, já mám tady mobil s chatem. Já mám tady daný mobil, kde vidím chat. Proto vidím všechnu zprávu. Ok, sejmu čokla jako prvního, protože kámo, čoklové jsou agresivní jak svině, to se mi nelíbí. A dej tebe, ty kundo. Armor. Co dalšího? Další armor. Tady je big boy. Já nevím, ale jak víš, kdy se tam podívat, já vidím koutkem oka, jak se ten chat pohne. Koutkem oka, jakoby vždycky vidím, jak se ten chat pohne. A nebo se tam prostě podívám jednou za čas, Firehead. To je nějaký secret třeba? Ty vole. To je co? Piču. Když jsi neviděl, kamaráde, nic jsi kurva neviděl. O můj bože. Kurva, on ví ty mrtvoly. Nebo ví ty mrtvoly? Asi jo, ne? Kolika zem v tom případě nabíjíš ten telefon? Co dělá? Co dělá? Kolika zem tady? I jedno zem ho nabíjím. Já hezky nabiju i do zem, když jdu spát. Jo, kamaráde, ty budeš kuchlej. Můžu sem? Já můžu sem. Nějaký goodies pro mě? Lékárnička, ok, tak jde. Fuck. Ne, kámo, ty mě nevidíš. Ty mě nevidíš. Nevidíš, co ti říkám. Nevidíš mě. Už mě vidí. Kurva, počkej, tohle musím lipnout. O, můj bože, ten debil! Dobrý, jsem zechl. Mám nůž, zabil jsem nůž. Tak pojď si pro mě, fuck, easy. Ježišmarja, profesionálně zahráno. Pšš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 š
No, ale kámo, ty asi už nebudeš pro tu lékárničku, co? Díky. Tady, tady, tady. Počkej, tady nůž? A, já si brzy umýval nůž, že už můžu podichýtovat nože, let's go, to se mi líbí. A tady jsou ty mrtvoly a tady je cesta ven, hádám, doufám, aspoň. Jo, mě si nevšímej, don't mind me, dobrý. O, oh, psí žrádlo jsem se hrál, let's go, to je moje oblíbená pochutínka. Si vždycky prostě dávám to ve restauracích, prostě psí žrádlo, jaký další psí žrádlo, ne, párnička, zklamaný jsem. Napij se. Ty mrtko. Ty mrtko, jako co si o mě myslíš, jak si jako myslíš, že to nečeknu, jo? Ty svině. A napít se můžu, to je pravda. Mám celkem žížu. Ach, to je strašné slovo. Kdo Borko, zabil jsem nůž. Ano, ano, ano. No, Bor, jsi vlastně Borec, dopíš, jsi Borka. To je všechno? To je všechno, co, ty jsi byla jako za tou mrtku, jo, tak dík, no. Dobrý, kde je set? Kde bylo set? Kdo jsi s ním bavil? No tady je set, dobrý. Počkej, hovno, takhle. Sometimes we have to find other ways of 7777. Like this adjustment of the chemicals destabilizes the mixture. Structural soundness erodes, mold develops. 7777777777777. Yes, Blaskovich. So now the security systems are disabled. You can go past this gate back through the factory. Out the blue gate inside block 6 where the command control building is located. Sneak inside, get the detonic battery. Please act urgently before anyone notices what you have done. What's that? That's good luck. Co to je za emote? Thompson debílek. Ok, kvalitní emote. Ježiš, kam mám jít do píči, já jsem nedal pozor. Já jsem se soustřelil na 777 a nedal jsem pozor, kam mám jít do píči. Ty je tady úplně to, ty je to bude kurčit tíku, já prostě kam mám jít. Mám jít tudy? Já mám tudy, dobrý. To tam já. To já jsem ale silák. Ty, mám nožík, mám rád nožík, let's go. Já jsem už dva nože. Ty mám vlastně dva nože. Ale fakt já ten druhý chci jít od. Má se vlastně tady plížit? Ale jestli, já nemyslím, že to byl někdo jako je, těch nácků. Ale mý pěškej, tady pokračuju, takže co je tady na druhé straně? Aha, ale nemůžu jít na druhou stranu, tak je potom, jo. Co, tak jsem zklamaný celkem, jako. Recent clip by, ok. Já tady budou náckové, ne? Camp Command Building. Čárka. Recent clip by čárka. Já nevím, proč to vůbec dělá, co se Google to nastavil. Tam prostě nic nebylo s takovým před nastavením, že by to psal takovýhle hovno. Nejde třeba ani vyprout. Sběratel to rozbil. Tady prostě, já jsem se koukal do nastavit, jestli to je nějaký, protože to nejde ani vyprout, to je to nejhorší. A nebo nějak nastavit. Tam jsem třeba prostě nevěděl žádnou možnost s tím. Ježišmarja, ježiš, tady je to se čokl, kurva, tak pěkně čokla vypnu. Ok, mám dva nože. Vypnu čokla, vypnu borce. Takhle. A takhle. Oh, to je psí žrádlo! Psí žrádlo, jak si psí žrádlo? Tyhle ty granulky. Mňam. Kvalitní pokrm. Miluji tento kvalitní prostě... pokrm v tomto kvalitnímu ústavu. Ježišmarja! Jsi tady, aha! Ježiš, do píči. A kurva, to přehodil. A to se přehodil! A,
Necháš mě si dojít pro další nože? Ne, očividně ne. Tak pojď. Debile, a už zdechni. Kam kolik už si toho chceš? Zdechni už to konečně. A teď mi chci vzít zpátky své nože. Mám je? Proč je nemám? No. Kamo, vem to! Bíjej, do píči! Vem to! Kdo se chodí? Chodí pode mnou? Chci ty nože. O, nůž jeden a ty ten druhej. Hehehe, mám nože. Tady něco? Nemám hajzlo, a lékárnička, jo? Taky si taky, už se třeba pořežu, jak se obvazuju na hajzlu. Je ty místnosti někdo? Asi ne, co? Nevadí, co pak tady máme? Nějaký dokumentky, let's go. Můžu vlíst v oknem, chci vlízat v oknem? Nemůžu vlízt v oknem, můžu? Aha. To jsem si pomohlo. Super, dobrá práce, jsem fakt dobrý. Jsem fakt profík. Já prostě vypadu z okna jak kreten. Ach jo. Co tam musím se vracet jak debil. Co to je to věc, to světlo. Můj bože. Uíí. Tak, kam pak mám mít teď? Sem, hádám. Nic není, ale nic potřebného, ne? Ne, no, je absolutně není. Ok, z okna už znova skákat nebudu, protože nechci spadnout tak debil. A tady nic dalšího není, což dalšího je? Ty vole, jsem tady mysnul. Dobrý, dolů. Whee! Oh fuck. Je tady někdo? Ten dupe. Ahoj. Jít? Fuck! Ty goodies nebo je tady ještě nějaký nácek? Asi ne, co doufám. Doufám aspoň, že ne. Dobrý, neměl by všichni jsou mrtví. Ježmarja. Top elite security a to prostě rozmrdá borec s nožíkem. Co to je tady? Ryzen Activated Aventur. Ok, nice. Prostě Němčina zní tak strašně friendly normálně, ty vole. A, další nácek. Ještě že neslyšel o tom moje dupání, opatr víš. Ještě jsou úplně hluchý. This room is in unique chat mode and the message you attempted to send is not unique. Co? WTF? Jaký unique chat mode? Já jsem třeba nedostal žádný unique chat mode. WTF? Psal jsem, ať se napiješ? Ah, ale jo, musím napít. To je vidím tady ještě, to je fresh noise. Kdyby to bylo nějaký velký napití, kurva. Tutututá, už to jsou dva. Jak padl, jako z hovna. Dobrý, že ho popsal. Ještě mu tady, ještě bude sežeru psí žrádlo. A kuchnu ho. Dobrý. Co pak je tady dál za nějaký krásný věcičky, máte nějaký nádherný věci. No, to je ten hlavní vchod. To nic nemáte? Vážně to nic nemáte? Tak co teď kurva dělám? Nemá tady někdo být ta baterka? Hele, ty vole, to je hnusná. A, já bych mohla být baterka, tam to asi jdu. A jdu úplně nějaký strojovny, o, to je garáž. Well, kuch. Ale ty úplně, jít? Ty piču přímo do hlavy, jaký headshot jsem dal? Já jsem úplně profík, a baterka. Hier, den erkenne ich von der Selektion wieder. Na nein, noch davor, Bobby. Der Nachtzug. Meine Güte, ja, du hast recht. Das
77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 
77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 7
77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 7
O. To je nádherný. Ahoj, co to? O. Chudák, ty vole, Seth, počkej, jsem jim, dobrý, jsem jim dlej, ty vole. Chudák, Seth, jako tam pak kopou. Co máš s hlavou? Co máš s hlavou? Já tak špatně udělaný. Co bys chtěl od 2014 ze hry prostě se starým enginem? To úplně jako tady jde, tady není moc jako dobrý způsob, jako jak by se to udělat dobře. Take a seat, big man. Take a seat? To se mi líbí, let's do this. Now we're free, everyone. Understand? We dealt in the camp. Open the garage door, steal a vehicle and crash through the gate. Let's go. Tak jo. Jde se na to. Já mám rakec a můžu si stát na chain gun. Let's do this. Ježišmarja, fuck it, prostě to je s dobrým chain gunem. Čím se aspoň můžu nějak trefit. No tak dobře, tak se netrefím ani s jedním. Čuk, super rozprsknul. Tak cool. Yeah. Ok, možná bych se mohl zase. Proč cílíš? No tak to skoro bych takhle, no. Teda, ježiš, ahoj kámo. Kámo, já jsem mizerný, já mám mizerný, fuck it! Nic trefím prostě, že jsem tady špatná píča. Ježišmarja, tohle je bouchlo úplně. Půjde, jsi tady, aha. Sorry, sorry. Tady další, no no no, potka. Kde jste další? Jo, tamhle jste. Pojď sem, pojď sem! Kámo, pojď dostávám, tady zde chvíli čas, si úplně to vidím. Jo, ahoj! Ježišmarja, kde jste se vzali? No nic, tady skrbím raketou. A ty už nežij, ty už zdechni. No dobrý, co je, že po mě střílíš. A další rusák. Jsi čuju na raketky, a fuck. Kámo, ale zechni už taky, dobrý. Je další, no jo, potka. Napiju se, zapiš se sebe vrahu, co piješ, doufám, že aspoň chcanky. Hele, Ondřej, jestli chceš, tak klidně vypiju tvoji mrtku, bez problému. Pepega, ej. To tam leze potom. Co tam zavíráš? Půjde, tady... Budu to fajn, super výhlo magicky. O, počkej, můžu tady vzít ty věci? Hele, armor, jak si ten, ne, tři armor, to je armor, jak si ten armor, dej mi ten armor. Cože? Tak jo, otevírej, kamaráde. To mám protektit. Jo, tam ty, aha. No, ale všechny mám, všechny mám protektit, ty nikdo není. Tady absolutně nikdo není. Nikdo před kým mám chránit?
Že nic není vůbec, co to f? A, ne, už tak, to... Ha, odkud, jo, tamhle, Hayashi. Vystříš rakety, ty kundo. Šmara ten můj aim do píči. Ne. Dělám na tom se, té do píči. Dobrý, všechno? Ne, tamhle ještě nějaký musák. Pohodka, ne? O, tohle rozhodně není pohodka. Tohle rozhodně není pohodka, tak pojď sem. Dobrý, pohodka, všechno? Co ty, jo, už ne? Oh, exit, let's go! Fuck yeah, ty tohle byla tak lehká část, pane bože. Máš trošku outdated odkaz? Jo, to je možný, já to neupgradeuju skoro vůbec. Je to dost možný, že mám outdated odkaz. Co do píči sete, jo, už běžím, pane bože. Konec mise, jo, konec mise. Sedm. What do? You pray? No, Mamalu, we don't pray. We invent things, Mamalu. The technology developed by Daasihas is centuries ahead of anything you've ever seen or imagined. Když se pokouší znovu rozbít komentáříčky, co? Jako každý stream skoro. They used them to win the war. Everything they have accomplished, everything was built upon our knowledge. But it wasn't our only safekeeper. We have hundreds of them hidden in the secret places of the world. Hundreds, some small and tentative, like the ones the Nazis found. Others, great halls of knowledge. Kolouch kohout s mouchou nohou, s hloupou chloubou, houpou nohou, plavou dlouhou struhou. Ouskou chroupou, oukrop s pouhou houskou. Měla babka v kapse, brabce, brabec, babce v kapse, píp. Zmáčkla babka, brabce v kapse, brabec, babce v kapse, chcíp. Na anesteziologicko-resuscitačním oddělení resuscituje anesteziolog. Podkopeme mi ten popoka tepl tunelem nebo nepodkopeme popoka tepl tunelem. We would need some additional features on it too. I will prepare a specification for you. Blazkowicz, help him out, sir, if you'd be so kind. Of course, že to prostě musí být pokaždý já, jak jinak, že jo? Jesus Christ, dobrý. Mr. Blazkowicz, co chceš? Welding equipment. Welding equipment, jo? Já nevím, kde mám vzít tvůj... Už, kdyby leží kam bombate. To je Klaus. Je pěkně nasranej teda Klaus. Další Černoch. Co pak je tady dál? Tady mají být Divirux. Tyhle jsou jména. Kde tady leží Giovanni? Kde je ta divná borka, co tady je pořád hřeve? Kde je ta kunda? Kde je zrovna teď jako? Ty jako krali ty beans? Co tady kradeš ty beans, ty kundo? To jsou naše beans. Bože. Map updated, jo? To se updatelo, co to tady? Ne, to se, Someone's been studying up on helicopters. To tady je v FPG. Oh, I'm sorry, it's just...
My wedding ring. It's gone. Já nechci hledat wedding ring. Bože můj. Mám říkat, jaký kraj ještě wedding ring, protože ho ztratila. Ale Valentín, to je jméno. Oh, Tyler Vaughn! Nazdar, Tylere! Oh, můj bože! Může se spát, já nechci jít spát. Co jako tak, to dejčte a habor. Huh? Oh! Kreisau HQ map, což mám mapu? Co chceš? Thank you. To je Milo, jo, s tím jsem si tradu uniformy. I had lost so many. Žije, kámo, jak jsi jako ztratil, žije? Já nevím, žije vůbec? Ne, právě živě. Podívej se, Twitch TV, Amourant, proč se mám pijat na Amourant? But why not, hej, let's do this. Co se mám pijat na Amourant? Teda počkej ještě, já musím schovat display capture, abyste neviděli to, že tam mám u ní tier 3 saba, jo. Ona prostě spí? Ona prostě spí, jo. Ona prostě lečit spí na streamu. 20 hodin. Počkej, to asi nebude spát 8 hodin, co? Nebo bude spát, nebude spát asi 8 hodin, ne ještě? Nebo tu píči, já ne, ty se bude počkat, mě zajímá, jestli spí 8 hodin. A tady startuje stream. OK, tady tancuje. To skurvená. ASMR, oh! Jo! ASMR, oh! Jdem na to, to chci, jo. Kámo, ale když to ASMR? Oh. I lost. Čiže má tam, má tady prostě spí na streamu, jako jo, má tady prostě tam. Má tam prostě slípuje. Oh. Co tam dělal ten pes? Dobrý. Jdu pokračovat v tomto. To je to kvalitní videohře. Už jsem tak třikrát kůmnul z toho ASMR, takže jsem ready pokračování zabíjení nácku. Jo, oh, hajzl! Proč ten prsten byl na hajzlu? Ani spláchnu po sobě, tak borka neumí. Oh, aha, tak asi jo. Proč má prsten na hajzlu? Co to jako má být tohle, kde seš ty krávo? Kde vejbovala? Kde byla v píči? Ona byla v píči pojď dole, ne? Nebo ne, byla tady nahoře, že jo, jde v píči. Prvá teď nevím, kde byla. Tak si zpívá. Když si bere čte, tady je ten... Ne, tak byla dole v tom případě. V tom případě byla někde tady dole, že jo? Tady byla, ne? Jo, tady. Hej, máš prsten. Ten prsten! Kámo, jak ho prostě dokázala sežít na hajzlu, to mě zajímalo. Tak, ale ještě tam najít nějaký tool, a ten tool nevím, kde bych měl třeba najít. Asi bude v tý... Co to kurva je? Ching chong chong? Asi bude v tom, asi bude v tý, ne, jak se to jmenuje? Asi bude... Prostě bys nějaký odkaz Co to je? How it feels to chew 5 gum? Chci se to podívat? Abych nedopadl jak rest, jo, jako. Abych nedopadl jak rest. A tak víš co, teď jako zaplať si, ať se pijám na video, já se na to kvěle podívám. Co mě tady jako trštolkujete? Já vás tady úplně zachráním, aby mě řekl, trštolkujete. No tak to ani hovno, vy kundy. Co to jako má být tohle z toho? Nebude tady někde nějaký to nářadíčko. Ne, ti dopíši, co jsi ty, kámo, to je ta divná. Jak Abe, ty kmrtko! Most of which would put a pit in your stomach.
Jak jako Abe, ty špíno skurvená, a Fergusy. Podkopeme mi ten popolka tepedl tunelem, nebo nepodkopeme popolka tepedl tunelem. Kurva 777. Jak start swimming? 777777. Já mám kurva proto plavat. 777777777. Počkej, že já... Což mám dělat? Fetch the water from the water. O můj bože. Takže musím nějak do main room. A to je zase kde do píči? Já se tady nevyznal v tom komplexu. Na secret entrance, to bylo tam, ne? To bylo kde tady, že jo? Snad, doufám. To bylo tady, jo, u bombatého. Sorry, pal. Don't mean to, you know, derail your train of thought. Dap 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 It has begun already, and I just don't know it. World changing. No matter who you are, what you're made of. Thing is, you and me, we just gotta ride the whirlwind, make it through to the other side. And kill all the Nazis? And kill all the Nazis. I will drink with you in celebration, Veneer, that time comes. Your arm. Hold up, co jsi tam kurva napsal? Dab, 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 jestli miluješ Furies. Huh. Ještě jsem vyplou webku. Huh. O mi bože, teď není žádný důkaz, že jsem mu daboval. Kde je ten tool? Super, a teď musím najít cestu zpět, jak největší debil. Kudu asi ne, co, jestli bych se nadechnout. Kdo je nezajímá. A. Bleh. Tak si dnesky nabiju svoji kvalitní laserovou zbraň, udělám Svarta Jump, easy. Kam jako jít teď? Tf? Ale jako jít? To je žebřík, aha, jak se kdo... Oh, I see! Ty vole, 200 IQ, oh, 200 IQ. Ale potom vylez, BJ, dobrý, konečně. Upgrade reflection, cože? Jak jako reflection? Jakože se to bude odrážet, nebo jako to zní cool. Kam mám jít, do toho mít? Přepadá, dej pozor. To je hodně blízko, to zní hodně, to se mi líbí, to je až moc blízko. Ty vole, 100 armoru, cože, do píči? To je velice dobrý deal. To první nápad, ale až do this, čemu jsem s tím jako pomohl. K čemu jsem to jako udělal? To je něco dobrýho? Ne, ne, něco je, ne, ne, není, aha, tak nic. K čemu jsem jako tohle udělal, k čemu to bylo? Super, můžu takhle jak se nabít zbraň. To je dobrý deal, ty vole, fakt že jo. Můžu tohle propálit? Můžu tohle propálit, tak si propálím. Fuck. Super, a co je tady dobrýho? Absolutně nic. Jakože fakt absolutně nic. Mohl jsem projít tudy, jak, ale já to takhle propaluju. O, životy. Jsem to akorát zbytečně propálil, o můj bože. Super, tak já si nebiju svoji laserovku. Oho, co tam vidím? O, další si nasejmutí, let's do this. O. Ok, další nabití zbraně. Prostě se mi nabíječka, se mi nelíbí. To se mi nějak nelíbí, to.
Oh, já viděl, že se to, já viděl právě, proč se to nemá líbit. Oh, můj bože. Ale už dechni. No dobrý, dej mi zbraň. Tohle bude ale jednoduchý. Pojď sem. Teď kurva zdechneš. Můj bože, ne, au. Fuck. Oh shit. Do píči. Tak s tím jsem úplně nepočítal, no jako. Dobrý, tak já zase se vrátím sem, udělám to asi od začátku. Jsem se zrovna nedíval, kurva. To je nice. To je správný. Dobrý. Tak aspoň mám poučení, že tam to nemám ničit. Takže v tom případě, já se vás můžu schovat pod tohle, že jo? Od sebe jsme ničit, já můžu se prostě jenom schovat, let's go, tak jsem se pak schoval. O můj bože. Tohle bylo absolutní selhání. Já jsem overcharge, dej ty kundo, pojď si proto. Dobrý, easy, to je jeden, teď toho druhýho. Hlavně se k němu nepřiblížit, aby mě zvolal negrebnul jak kreten a nezabil mě. Kolik to ještě chceš? No konečně. Dobrý, chci jinou zbraň. Easy, ale hej, víš co, zabil jsem ho úplně povodka, mám dobrý aim. A kurva. Co to? What the fuck? To se zavřelo, aha. To si úplně lek toho. Bude si kajnit teplej. No, nějaký bangry. Tapfer Kleiner Liebling. Jo, můj oblíbený banger. Líbí se mi tam ten feed toho Beethovena. Kurva, to mám skoro bitý. Už se mě nabít? Prostě mě nemůže nabít, a tady se může nabít. Bohatka. Easy. Bez posledu jsem úplně v pohodě, ježišmarja. Počkej, ať jsem se zakopal. O, jasně, už chápu. Nějaký animáci na sestřelení? Co to nějaký animák teda bude, abych to tady nebyl se zbytečný jak kreten. By nebylo moc milé. No, ale asi nebude. No jasně, že nebude, do píči! Tak kde je, tady je set, pojď sem se to. Aha, tak nic no. Tak úplně jako nic no. Would you deliver this note? Vidět tamhle! Vidět tamhle! Proč to mám nosit já, když je kurva tamhle? William. Do you have a moment? Hast du Blaskowitz gesehen? Osum. Schon wieder mit dieser Unsinn. Mein Gott, was ist nur los mit dieser Leute? I want this. With you. Like this. Always. Voll, oni mai coitos. Regime. The things we could do with those weapons. Riot.
or you revolt. This access road is waterlogged, impenetrable to outsiders. There's only one way to breach across the perimeter. It's a tunnel glider. The Nazis use them for maintenance down there. We've been trying for years to bring it up to working order. Proč se ta kacena prostě katla v půlce, WTF? Ta kacena se prostě katne v půlce věty, ok, zajímavý. Tak enter. Ok, kamám, už to je ta začátka, mě absolutně nebaví, do píče, já to čas poznávám. Jak se kurva otáčím, jo, já jsem točím takhle VASD, neotáčej se! Jak se kámo nakládím do píči, nech to na pokoji! Buď rovně, kurva, co děláš? Oh, ne, ale to se takovému učiný, kur... To se navodá, kde je peseklo. No, of course. Of course. I was a kid, and the red tide was rising. Went in the water on account of disobeying father. Felt like my skin was on fire. You are right underneath the ice. Tohle je tak nudná část. O můj bože. Aha, tam mám mít sám, dobře, bez toho Tunnel Glideru. Používání ohně pod vodou, jako by jo, no. To je jako hodně úplně fivehead. Fuck, kurva! Jak to na pokoji? Jo, tady. Já mám prostě tak naklání. Do píči, dobrý. William, I have something I want to tell you. I've been reading this diary my grandmother gave me. It's my cousin Ramona's diary. She used to work with us at the asylum. She's dead now, but she had many secrets inside of her. And there was no one she could trust to keep them. So she wrote them all down. I will radio the diary entries to your audio log. If you find the time, you can listen. Damn, nigga, that's crazy, but I don't remember asking. Ramona's diary, to mě fakt nezajímá. It's been out of commission for a long time, but some machinery might still be manually operable. Ok, tak tady asi úplně nic. Kurva, prostě vždycky tak nahlej. Žebřík. To mi lezu. Co jsi to řekl? Počkej. O můj bože, vejdu mi se řekl Solán, co? Kurva! Fuck! Já jsem se jsem vlastně řekl to slovo na edge, do pára šlo. Protože Robert Bad už tu 4, ne? Rovnou, to je v pohodě. Kurva. Potřebuji tam schodit? A ne, jsem potřebuji, a ser na to, a tudy rovnou. Tady se to zdá, že to pokračuje. Tak tady je nějaký zlato. Je mi to zlato. Nice. Co, bože, asi, nebo mám tu, já mám asi tady hádám, doufám, aspoň v to. Kurva, tohle je tak strašně nezáživná část, pane bože. Co jsi udělal, BJ? Tady mám jít, hádám, doufám. Kurva. To je další zlato? Počkej, já jsem jenom pro zlato? O můj bože, já jsem jenom pro nějaký zlato a tady asi právě pro mě na nic nemám. Já tady jenom jsem kvůli kolektiblům, pravděpodobně, do píči. Kurva, jsem vlez na vodu, před cpek na hovno ovládá pod tou vodou. Ne, buď na té vodě! Dobrý. Okej. Okay.
Ale já si nikdy nevylezu, co? Kurde, jak já jsem smrt zpátky. Teda aspoň doufám, že mám jít zpátky. Oh, bože. Je to tady? Já bych byl tady, že jo, je to tady. Fuck! Co pak je tady dobrýho? O, oh, Jiřík. The deep basin was used to regulate overflow. You will have to find a way to reach the platform on the other side. Bože můj, co to je, nějaký věc? Jo, tady jsem plaval před chvilkou. Ne! Neposílej mi deník tvý! Ať je to dokoliv! Nezajímá mě deník tvýho, tvý tety, babičky, nebo co to kurva je za věc? Mapa severu, ta severu, kurva kanálu. Ježišmar, kam jsem to jumpnul, what the fuck? Kam jsem to skočil? Hold up. Whee! Mám tady vůbec být? Asi něco. Tak, kde je můj pes? Pes, že ho vybrat mobil najednou. Čekaj, kde byla ta moje věc, ta moje, ten můj skuter? To je asi něco? Nebo jo? Já nevím. Jsem ho nechal, ne? Doufám, aspoň. Tady je! Nice, mám ho. Necpi se tam! Dobrý. Tak, kam mám plout teď? Nahoru? Aha. Tak to nebylo k ničemu, no, jako ten tunnel glider. Fakt mi jako pomohl. Let's go. Well, tak jdu plavat. Budu plavat. Ježiš, to jsou taky mini. Odpálí mě ty mini? Neodpálí. Ale můžu jít nahoru. Kurva. Dobrý. Pal, dělej, BJ, pal! Dobrý, nice. Super, a ti se s tím pomohl. Kde je bez tu druhá mina? Ona si bouchla, co? Ona si bouchla odpála to, z toho hádám. Právě aspoň v to doufám, že se tohle stalo, že prostě nezmizelo. Jo, asi to bouchlo. Ne, to ta plave, ale se bouchne, co? Jap, definitivně bouchne. Já se prostě divím, že jako nikdo prostě v celém Berlíně neslyší výbuch tak v kanálech, jako jo, to je úplně zajímavý. Ukazuje jako, jak prostě jenom, že slyšet, kámo, v celém Berlíně skurvený výbuch v kanálech. A co pak je tady? Jo, jasně, propálit, klasi. Propál se? Cofu? Dobrý. Něco na loot, nějaký loot? Ne, žádný loot, fuck it. Mám asi pistolku, já jsem byl, proč mám bez pistolku? Tak si tam dropnout? Já jsem pak si dropovat. Above you? Počkej, tak to vypadá, chci dropovat. V tom případě jsem chci dropnout, že? Nebo chci sem dropnout? Jo, asi chci. Mapa. Okay, ne, Enigma, ok. Čekaj, a pohárek, no super, a teď jak jsem zpátky ven. Let me out, please. Počkej, takhle. Vlezu nahoru, opět přehoupnu, ne? Přehoupni se, ne? Tak ne, prej. Takhle, let's go. Well,
Tak to mrdl, aha. Zajímavý. Silencer, konečně mám tlumiči na zbraň. O můj bože. To trvalo tak dlouho, než mi ta hra dala konečně nějaký tlumič na zbraň. Oh. Strop, kam kolik těch upgradeů na to mám? Už je můžu chargenout? Hold up, zkusit. Ne. Ne? Ne? Čemu mi to jako to stojí? To jsem nechtěl, dej ten už zpátky. Dej ten už zpátky, hro, kurva. Kdybych si zpátky. Tady mám nůž. Aspoň to silencer, k čemu jako to stojí? Já nevím, jako úplně žádný důvod. Čemu mi to je? Byl jsem napsal, jako co mi to bylo lepší, co se přidává, ale on to nic nenapíše. A má zpátky nůž, já mám zpátky nůž, je můj nůž. A, tady je můj nůž, hej. Pust mě ven! Let me out! Dobrý, konečně. Okej. Okay. Kámo, neposílej mi ty deníky, bože můj. A, oh, animáci. Ale tamhle jeden z těch debílků. To je jeden. Aha. To nebyl za nejlepší nápad. Já jsem s pistolku na vás, borci, jako jo, jak chci říkat, já mám tady pistolku, kurva. Ježišmarja. Dobrý, ty mi to dej. Oh! Pas, kurva, nej. Oh, můj bože, dobrý. Chce střílet, konečně, až dávám nějaký čas. Oni k sobě hodili granát? Oh, bože, oni jsou úplně kámo inteligentní, oni jsou prostě úplně fivehead. To jsou ale pětihlavové. Já nevidím, tamhle. Rukovince? Ne. Pistolka, aha, to byl ten komandér, aha, nebo tam je ona. Proč on dělá desat? Well, očividně se to neotýví z druhé strany. Hunt. Dobrý. Zmáčknu, možná to zmáčknu. Our ground team is in position by the abandoned train station north of your location, William. They will meet you when you get there. Oh, brz brokovincí. Rád tě znovu potkávám, můj starý kamaráde. Můj starý pardále. Ah, vy jste dokonce dva. Well, jsi byl jednoduchý. Myslím, že bych hrál Watch Dogs, ale pojď tam 40 hodin. To 40 hodin, halo, tak. Ale má být ještě někdy v... Má být ještě někdy teď v neděli, má být, myslím, free Watch Dogs 2. Oh. Oh. Ok, to nepomůže. Oh. Kurva, kolik to ještě přežiješ? Tam 69 životů, to je to sex číslo. Musek, to je nožík? Je to nožík, tady je nožík.
Oni jsou dva? Počkej, cože oni jsou dva do píči? Jsi se kurva hoši byl dva, že ne? O můj bože, já jsem tak strašně v píči. Přesto! Ne. Já jsem v píči, já jsem v píči. Co teď jako nedělat? Musím vyžít. Dej mi armor, nemá mi armor. OK, co teď mám dělat? Kurva vás tam je. Kurva, mám dva životy. Ne. Hlavně sem nelez, borče, jo? On sem lese. On sem lese, asi ještě sem líst. Zdechni! A tohle nevyšlo přesně podle plánu. Fuck. Kurva, se to úplně z píči nejvíc, nevadí. OK, hele. Pozbírám toto, nechám. A zůstu tady nahoře, protože tady mám životy, tady mám hodně životů. Takže zůstu tady nahoře. Nebudu nikam lézt. Vidíte, já poslední nedal follow, za to jsem mě neviděl svůj follow alert. Naposled, kompík. Přijel, tlást, myslím. A můj follow alert je úplně stejný jak můj host alert, takže bys ho teoreticky už viděl. Nice, to je jeden. Ten druhý brkovin, brkovincář. Fuck, ale počkej, oni mají ty brkovince, co? Tak já to dám takhle, já tam naběhnu, jsou brkovince a random zpátky nahoru. Easy, vysíkne. Kladem mu, pojďme zpátky nahoru. Five head move. Já jsem byl se sakrý nahoru, jasně. Jsi mrtvej? Nice, konečně. OK, chci tam se naběhnout pro tu brokulici druhou? A je to dobrý nápad, ale fuck it, naběhnu tam. OK, už jsou tady. Nice. A lékárnička, let's go. Takže se nebude, co jsem dobře, že jsem to dolučil, ale do píče. Jsem neměl lootit. Co děláš? Zdechni! To je další byl z brokovnicí, cože? Halo? Jo, tam je ten debil. Okej, okay, tebe úplně nerád vidím, ježišmarjo, on se s nimi nějaký dostal debil. Oni jsou vlastně dva? Hej, já bych čiu, oni mi čekají tamhle, ale jako, oh fuck! Ale na hovno situace. Chci náboje, děláš si prdel a do píči. Well. Plán B. Však mě to ale rozdrtilo, ty vole. Tak můžu se kvůli někde napít, co se bude, bylo mega nice, to by bylo takové OP. Čeká se podívám sem, jestli můžu se napít. Že to bych celkem jako ocenil, nagle. On jsem vyludil taky? Já to se taky vyludil, koukám. Píči, jsem nebyl. Jsem neměl ludit. Armor! Dobrý, ale já přijdu nějakou nabíječku nebo nějaký náboj do osoutky. Unless... Oni žijou ještě pořád oba! Co mám s nima dělat?
Nemám absolutně nic, mám granáty? Jsou granáty? O můj bože, granáty. Yes, ty mi pomůžou malinko. A vede tohle. Sídírka. Životy a náboje na brchovince, ok, tak jsem si musel pomalu dopít, kdyby byly aspoň náboje do té asaltky. Moc jsem vzej, nepomal jsem si skoro vůbec. To je ten nejhorší vědní způsob, jaký můžu zabíjet, ale... Well, moje situace jako by si nežádá nic jinýho, do píči! Tam ten třetí ještě kurva žije pořád, jsem debil. O můj bože. Já jsem zkusil, zkusit dolů, já nemám na výběr. Můj plán by vyšel úžasně, kdyby neměl takovou menší chybu, a to je to, že mi můžu dojít náboje. Oh, nebíječka! Kurva! O můj bože. Já jsem tak strašně v píči. Oh! Jo! Kámo, já jsem tak v hajzlu. Neukážu ani poslat, jak moc v hajzlu jsem prostě. Jsem v píči. Co někam tady dělat? Když se další náboj do pušky! Já tady mistru, aha! O můj bože! Azuris. Pojď sem. Jes, jeden lehnul. Teď by to nemuselo být tak těžký. Přece, kde je ten druhý? Jsem taky lehnul? No, nelehnul, že ne? No, ale tady ten nebyl, ok. V tom případě, beru tohle. Končíš. Yes! Yes, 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 yes! Já jsem kurva chat! Můj bože! Nějaký goodies pro mě? Jo, lékárnička ty vole, let's go. Nějaký další náboje. O můj bože, tohle bolelo. Tato čas bolela. To bylo tak bolestivý tohle. Okej, v tom případě můžu ukrást vlak, ne? Nebo aspoň to pro co tady jsem, že jo? Kurva, to rozpálím takhle, ne? Říkám ranch, ty vole. Dvě třetiny. Dvě třetiny, co? Dvě třetiny. O, počkej, a? To mám přeci ukrást, a tady, jasně, chápu. Fuck, já jsem debil. Anyone following you? No. No? What do you mean no? Yes? I have a friendly face. Delivers to the Nebeliad. Alles in Ordnung, Horst? Du, nimm nicht so viele Kissen, sonst merken die, dass etwas nicht stimmt. Ja. They supply the torpedoes to all the Nazi U-boats in Europe. You will hide in the torpedo. Horst will slip it back into main supply. And you will wake up on a U-boat for breakfast time. Once we have a U-boat, we take it to Seth's secret safekeep, yeah? Hey, sailors, get in the way. Bang bang's all the pup. Come on, man. I'll fuck the pig, you just hold the ears. Okay, Carrer Johnny. Get in the torpedo. Once you board the U-boat, patch this thing into the communication room and raise the antenna buoy. We need radio contact. The dark dreams seem to fade. Too far out of reach. For now, I just miss the light. Oh yes, geniální nápad. Schovat se do torpéda.
Ahoj, hoši. Prohazná ta Night Witch. Okej, okay, tyhle. Fuck, to je překážka. Okej, okay, pořádně stealth. Nikdo nic netuší. Ne, fakt se tuší, ale Sokraténi. Pa pa pa, para para pa. Potka, easy. Ahoj. Easy peasy, lemon squeezy. Pa pa pa, úplně jednoduchá hra tohle, to fakt. Tak easy hru jsem ještě nikdy v životě nehrál. Ježišmarja. Hlamapa, se tam. Čekaj, co je tady? To nic není, aha. Oh, lékárnička, přesně to něco je, ty vole, to bych tady myslnul. Kurva. Kurva. Oh! O můj bože. Do píči. To bylo strašný. Kde jsem se mohl vzít? To si vzal, hádám. Co jo? Ještě lékárnička, let's go. Granátky, no jo, to je ono, to je ono, to je loot tady. Dobrý armor, tady nožíky, tady armor, dobrý. Další enigma, další armor. A to armoru tady je, ty píčo. Kde se jako pekuju ten armor? Tak takhle jo, ty kundo, a to mám ale taky, píčo. Boj se ho vyjebávat, ty mrtko, jo? Don't think so, pal. Víš? Easy, tututu. Fuck, tady je granáty, let's go. Oh, jste vzali kreténi, o můj bože. Fuj, jsem se lek. Fuj, náboje. Fuck! Přestaň mi posílat ty note, ten deník, tvý tety, nebo co to vlastně je za věc. Good luck with that. Pa pa pa, para para pa. Ale hoši, ježišmarja, tenhle debil. Ježiši, já se tady postarám úplně jednoduše, ty kundo. Dobrý. Kde seš? To je ten borec. Seš, kámo? Odkud mi řveš? Odkud ti řveš, jsi tady dole? O, oh, jo, tady seš. Upla. Ježišmarja. Sorry, kámo, hele, já se omlouvám, když mi to jednoduše, jo? Že to jsou ty šrapnel střely. Pro takový špatňáky jako já, aby se jako ještě trefili.
Ahoj, bože. Ty vole, jak jsem ho vypnul, chudáka. Ty mě přesně si životu. Pojďte si pro mě, vy mrtky. Tak jsou další náskoje, takže všechno? Jsem taky zklamán teda. Aspoň hraje soundtrack. A to má být tak, to se nedá obíjet. Kurde, tady se podle mě ještě schovává, no se z někdo schovává. O jo, tady, aha, borci, nazdar. Jak jsem po něm mítnul tu kudličku? Dobrý. To prostě sejmu, pohodka. Physical nuclear decryption keys are not kept on planet Earth. They're stored in the Nazi lunar base. U-boat captains are required to learn them by heart. With the lunar base is the most secure facility the Nazis have. It's where they do all their top secret research these days. What's your point? Caroline and Anya are working on a bunker HQ. Ingelach, we are here. Okay. Jak se zpívá. To je nice, to je hezky se to, ale to úplně nezajímá. Funguje stream? Jo, funguje stream, doufám, že funguje stream. Ale bylo jsem to právě nebylo, logí se to. Step inside. Rašítko. Very good. How do you kindle a say? Let's get the show on the road. Proč jsi offline? Ti nevěřím, tým funguje stream pak bez problému, hej. Mě tady jako nevěbeč, ok? Stream funguje bez problému. Tady vidím ten bitrate, že funguje, že signál je v pohodě. Ok? No signál, prostě připojení. Ale posuň se! Oh, Fergusy, jsi hele hnusný. To chodíš? Jak to kurva chodíš? Proč chodíš takhle, kámo? Co s tebou špatně? I remember when the Das Yuchid would gather in places like this, it was screaming with life and the channels of nature was open. Ne, já nevím, že blokal, on prostě je posune. On je úplně silnej. Here we are. But let me see. Warning. Blah, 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 blah. Bobby Meister. Just step inside. Yeah? There's a transition chamber. The main hall. Wait. What do you mean, warning? Yeah, warning, the instructions are old and faded. Let's go. This oh. We used to get to the main hall. I don't recognize these symbols. Oh, let me... Well, fuck it. You should go next there, Blazkowicz. I'll cover the rear, alright? Jaký Ferguson, to je posranej, lma. Hey,
No tam jí, co to? To dobrý DJskej put tady máš. Ty vole. Hodně dobrý DJskej put tady máš. Ty píčo. Yeah. Co děláš, Blaskovič, dobrý. DJ Plešoun. Tak ne, počkej, já myslím, že on má vlasy, hold up. A, má trošku vlasy, má takový ty typický. Aha, já takhle připlouval, on se čím pro... Zajímavý schody. No, tady. This is Das Yuchat prism that makes your laser beam attuned to the proper frequency. And you should be able to charge the magnetic coils. You see them? It's up there. I will work. Okay. Takže mám sejmout ty hovna? Hádám? To asi ne. Ho! Ty vole, to bylo cool. Už jedu dolů! Však už to dělám se té, nech mě na pokoji! Prostě ta hra, já jsem byl na tu hru tak rychle, že už mě prostě ani nestíhala. Se mi rozmáčklo. Dobrý outfit se te, kámo, ten Fergusův outfit, ty píčo. Říkat, já nemám nohy? No to fuj, já nemám nohy? Nějaký loot? Vaši loot? Oh fuck, ne, to není loot. Ten fakt vypadá jak z Death Stranding. Já se vím, kam myslíš, no. Asi malinko, jo. Co děláme tady, prostě ošám nějaký divný věci. Ale nevadí mi, ten co to dělá. Normana? Normana jezdí. Tedy všimujte, přibývá Normana Reedusa? Co? Dělám to vůbec správně? Mám to dělat takhle? Super, nemyslím. Těch 10! Kam zmizel? Tady 10, co děláš se to? Tady ono co, ne, to není ono. Tohle je ono. Že teď tohle hádám? A jsem to dělal správně? Nebo já nevím, počkej. A tam tohle. Pak zkusím dát... To není ono, ne? Nebo to ono? To není ono. To je to správná věc. Taky není ono. Tohle je ono. Já aspoň doufám, že to je ono. To by mělo být ono, ne? Dobrý, teď tohle sekundu. Doufám. Yes, dobrý, správně. Teď tuhle píčovinu, ty vole, já jsem úplně fajfet. A teď tohle hovno. A bude to, že jo. A já jsem prostě bůh. Jsem taky tady, kámo, nechápu, jak jsem ho propadl, prostě úplně, co to mám? Portable reaktor, Co to jako dělá ty upgrady, jo, počkej, tady.
Which slowly recharges the battery without having go- Oh, můj bože, let's go! Počkej, jestli můžu přičíst takové všechny laser kraftwerky. Strobe. Jaha, okej, okay, to je pěkně hovnu, reflex to se asi odráží, co? Jo, to se odráží. A jo, jasně, okej, okay, cool. Dobře, sam já dělal. Propadnu, to já jsem propadnul. Minulý rok. Find the orb, jaký orb? To ten orb, ne, to není orb, jaký orb? Tady? Ne. Oh! Tohle orb. Ticho, Fergusy! Dobrý, ježišmarja, kacena. Hey, what you got, Caroline? We have a lead on Sir's decryption keys for the nuclear cannon. Anya, it's a troop transport train recalled from the African front. On board is the chief research scientist for Death's Head's latest generation super soldaten program. He's leaving for the Nazi lunar base tonight to oversee the launch of the new super soldaten. The intercepts a troop transport train, locates a chief research scientist, steal his identity and use it to permit Blaskovich to take his seat on the lunar shuttle. Once you're at the lunar base, you need to find the nuclear decryption keys and bring them back to Earth. Who'd intercept a high-speed Nazi troop transport train? But the side will be the Gibraltar Bridge. Okay, yeah, okay, but how? Set, any ideas? We can use this one. This is very, very powerful. Where, in English, you can call it... Dvě třetiny. What you're thinking, Blasco? No chance. I'm keeping this thing. You give that to Caroline. Fucking look at it. Damned monster of a bridge. Koukej, to se nepovedlo ani mně. Tak jsi velice moudřej hoch, Ondřej, jako. To jako se ani nedivím, jsi velice moudrý hoch. Co? Tam deploynut. A! Oh, tam deploynut. A, oh, naška scéna, let's go. Adama au most ciao, what the fuck? Kladem safe spot? Asi hádám, jo? Dobrý, let's go, nice. OK. Ah! Hello, kamaráde. In accordance with protocol, Death's Head's chief research scientist will be wearing an all-white uniform. Pojďme se dívat až do píči. Ježišmarja. Hoj, kamarádi. Se tam pěkně zdvořili, pojďme začít střílet. Sice jsem vám možná odpálil most, rocket launcher, o můj bože. Dej nějaký nácek, to chci zkusit, instantně. Dej nějaký nácek. Víte mi nějakého náska, to musím vyzkoušet. Raining man. It's raining man. V main, piče, fuck. Kam mám jít? Tudy? Asi tudy, co? Možná, pytala jsem se. Ne, tu taky ne. Fuck me. Kudy, o, tudy, aha. Musím najít nějakýho nácka. A vyzkoušet si svoji novou hra. Ježišmarja. Well, to se úplně nechci vyzkoušet tomhle, ale taky to bude dobrý. Jo, to je hodně stupid way to die, jste to pod sebe, odjebej se, prostě bych se odjebal. tak jakoby odjebal jsem se, že jo, lepádem. To byl jako, to byl opravdu stupid way to die. Fuck, prostě se, ne. Ují.
ty mám pak jaký sadista prostě. Failnul si teda se workshop? To je pravda, jsem failnul teda svůj workshop. Že žiješ? Dobrý, že žije, hele, granát, kde jsou ty věci všechny. Ty prostě budu smyšovat Ečko a něco tady třeba tomu. No. Ta taktika vychází, píška to, už mám ten granátomet. To si nevyzkoušet na ní, fuck, vysere. Hm? No, našel jsem do vlaku. A tam kurva nechci do toho vlaku. Takže, co udělám? Tebe sejmu. A prosím o tebe. Mrtvej? Mrtvej, dobrý. Já si jdu ještě na ten lutí, co tam je. Snad teď nespadnu. Opatrně, opatrně, do píči. Skoč tam, kurva, BJ. Ah! To bylo jenom náboje! To bylo jenom náboje! Tak tam už nepolezu. Ne, není, ne, vole, není mrtvej, přežil raketu, ale... Přežil asi tři rakety. Přežil asi tři rakety, OK? To je, mám na to prostě... Dobrý důvod si myslet, že to přežil, OK, musím to znovu, musíme odjebat. Tak jo, pojďte hoši. Jak super na hovno! Dobrý, další náboj střebu. Tady něco bylo, ne? Dobrý. Tak tam už chodit fakt nebudu. Se odpál, já odpálím tebe. Jsi mrtvej? Nice, konečně. Tu, ježišmarja, dobře si do toho hovno. Nice, přesně, Blade val několik raket, oh nice, on mi dal zpátky, to je ale good guy. To je ale good guy, prostě odjebu raketama a on mi ještě nějaký dá. Pane bože, to jsou tak hodní lidé ti náckové. Fakt že jo, kurva, to bych se neměl říkat, co to píči. No, co pak tady? Nic, na armor. No, dobrý. To si úplně lek, že spadnu a chcípnu, jak si takový úplně jak plný debil. Ne. Les, na to, BJ, kurva, dobrý. Uf, já jsem se lek. Pak tady nějaký další goodies, no jo, co tam? Co tam vzbrojí? Zbrojení, aha, mám skoro všechno. Shotgun, let's go, beru. Nějaký další goodies, Enigma, let's go. Náboje mám full, ale armor nemám full. Tohle asi skákat nebudu, to by nedopadlo pro mě dobře. Tamhle něco bliká, to chci. Oh, jo, tady mám jít, of course. Ten postoj, že ti i ten upgrade zůstane, protože ta hra nekecala, že by tam nějaký kokot zdechl a ty si to už udělal kázal dvakrát. Jump pussy. Mám jumpu na kázal jumpu, no. Já mám full náboje, do píči. Super, co mám chodit teď. Oh, tudy. Uí! Co pak je tady dál? Dostal jsem jo, dostal jsem někam. Co? Ty mrtko? Ty byly životy, že jo? Nebyly životy, nebyly životy. Tak asi jdu pro to dole. Ještě ještě další, ne? Někde? Oh, to je ten big guy. Tak to je big guy. Kurva. Že tureta, aha. Dobrý, no tak pak rybu turetu. Dobrý, a odjebu na ten do piči. Aha, počkej, já prostě jsem nějaký krytej. What the fuck? On nemůže trefit. Já jsem řekl kamaráde, jo? V pohodě.
Co to bylo? O oh, můj bože. Tohle byl ten nejhorší fight, co jsem mohl mít. Co je? Upgrade na Tesla? Co by se na Tesla? This unit alters the beam's frequency to affect any mechanical targets. Oh, ok, cool. Pepega, hej. Ach jo. Kdy jsem byl, ne? Nebo nebyl, já nevím, to taky pravděpodobně stejně. Na tady jsem se nebyl, tady to je moc, jo, tady je hodně lootu. Tady jsem určitě nebyl. Ano, spočkej, nejjumpoval jsem tady dolů? Tak napadá, jsem vyskakal dolů, tady jsem, i už jsem byl! O můj bože, já jsem se krásně nějak prodloužil do tu misi, do píči. Nebo nepro... Tak jsem Pepega. Jsem asi úplně down? Jo, že se vidím, co mám dělat, nebo aspoň doufám, že vidím, co mám dělat. Vidím, co je. O. Možná mám jít tudy. Hádám, doufám. Ne, pravděpodobně ne. Ta píči. I was there. Co? Počkej, tady jsem taky už byl. Ne, moje zbraň! Do píči, nevadí. Počkej. Tak jsem kokot! Proč? Na mě kouká v chatu copypasta Shreka a proč to kurva děsí. To mě děsí. Tohle mě jako genuine děsí, co to je, kámo. Proč to na tom, proč je to tak fakt naprutý. Co jsi nějak ten... Fuck. Takhle to je v pohodě. White Shrek? To je to, to je čekra, co tam vejdem? O, jasně. Počkej, tady ještě. Ježišmarja, jaký lutík tady jako ne... Ježiš, lutík. Jaký soundtrack. Hodně lutíků, o, sniperka, dobře, tu jsem včera vůbec nic netrefil. Ahoj. Vibin RV. Ty to ukončím, kamaráde. Discord, doufám, že se líbí ten na tvý Steam profilu. Jo, Ondřej, tvůj Shrek je úžasný na tvým Steam profilu, se mi hodně zalíbí, co na Discordu. O, můj bože. O můj kurva bože. O můj bože. To je tak strašně intimidating do píči. O můj bože. Whee! Lutík. Fucking debris, smoke, Nazis everywhere. Almost got my ass shot to shake. Hehehehe. Oh fuck. Další lutík. Vypadá. Proč se nerozpadej, lol? Fuck. Životy. Ale žádní animáci, jsem smutný. Hele, dva animáci. Oh, bože! Fucking big guy! Big guy! Hodně velký big guy! Ne? You know what? Počkej, přebíjím! Šipáš ty raketo... Já vlastně ten raketomet vlastně. Já ten raketomet. Můj bože. Dobrý. No, mám traky, to je jde. Jo, mám vstřední s tím nevědám. Traky. Dobrý. Aha. Wait. What the fuck? Co se nevzal, tak to bude tak mnohem lehčí tam ta část. Úplně bez problémů. A mne dali stříborci. Ale tady nějaký luč, jo. No jasně. Sloadí tvoje smrti v téhle oblasti jsou pády. To je ale pravda. Já jsem nechcípl ani do animáka v této oblasti, já si chci jenom na pády.
píči. Počkej. Aha, víš, je Borec vzadu. Já mám tu Marksmana. Ježiš, co děláš? Počkej, já ho přebijím. Kokot. Oh, fucking hell. Ty proč to tak ubíjá, to je ten debil, ježišmarja. To zabil, pak mě hostí CS a pak dělám host. Oh, fuck! Aha, bylo hodně rychlý, bylo hodně rychlý. Patnáct životů, to není dobrý, to není kurva dobrý. O můj bože, zechni. Další běží? Kurva, co to bylo? Lékárnička, ne, leč tu lékárničku, dobrý. Proč po mě nějakej Boresí, to je rakety. Ty to šíčeš, aha. S těma raketama. O můj bože. OK. Možná jsem byl malinko rychlej, nebo já nevím. Ah, fuck. OK, kde jsem, Arbora na maximum, dobře. To je deborci, to bude rychlej proces. Dobrý. Tak, sem mu sniperku a bude snipit ty borce. Ježišmarjo, to je aim. Techni, dobrý. Ahoj kamaráde. O můj bože. Okay, ty budeš lehké, to je prostě sejmu. Oh fuck, tak si přibyl tu, to je to mrtvý. Mrtvej, dobrý. Odkud to schytávám, to je tam už. Yes. Dobrý. Aha, v boji Fergusy, mám to pod kontrolou. Teda, kind of. O můj bože, nemám to skoro vůbec skoro pod kontrolou. O můj bože. Grenade pouch, já jsem přesal achievement, o můj bože, já to tu hru mám třeba tak 5 let a dostal jsem nějaký achievement až teď. Nevím, kdo nejvíc, aha. Krtení právě ještě žijou? Myslíš, že žijete? Ježišmarjo. To tady děláš zase. Počekám, já si přebyl se raketomet a vyřídíme to, jo? Dobrý, vyřešeno. Rád jsem s tebou řešil nějaké do píči záležitosti. Dobrý, pohodka. Dej mi svůj zbraň. Jsi kurva mrtvý, kamaráde. Tak si myslí ti borci, jako prostě. Chudáci, oni netuší, co čeká, ale tady je loot. No, panácek. Kret, a to je ten loot. Je další, jo? Tak, jo, to si propálit, jasně.
drop you off closer to the nautical wagon. Head on down through the interior of the checkpoint and exit on the walkway underneath the bridge. Tohle nevypadá vůbec dobře. Trojka bys to kažel, jo, no, trojka. Jsem to tlumič a tohle borce je do hlavy tlumičem, nice. Taky do hlavy, fuck. Nice. Tohle taky. Dobrý, mám po problémech? Asi jo, co? Teda krem tohle velkýho borce, to bude můj problém. Pojekám, já tady jenom lutím, hele, nech mě sluchu lutit, zase jenom lutím něco malinko. A pak se ti budu věnovat. Well. Čas nevěnování se. Proč padám na pády? Teda proč chcípám na pády? O můj bože. Ne, on to ježel na pipek, jak kurva. Já jsem doufal, že to bude i pode mnou nějaká věc, kde bych se třeba nějaký náboje. A ono hovno. Tak jde se asi na to tlumič. Takže jeden. Druhý a třetí. OK, loot už tady nebude, nebude tady loot, tady se bude loot, počkat, bude tady loot. Nechci se s ním, tady se ponáš. No tak loot tady se bude, tak já to se budu lootit. Jej gráčko, že mi jako necháš takhle tady lootit si v pohodě. Tak asi se ti jdu věnovat, kamaráde, no. Let's do this. Easy. To je zahráno úplně profesionálně. Loot? Fuck, to nechci si ho obrž. Fuck, já to řežu! Dobrý, konečně. Fuck. Let's go! Mám jako jíteč. Počkej, měl jsem vůbec zabíjet? Nebo neměl jsem třeba jít rovnou dolů? Discord, popelo, a to je quick bull? What the fuck? Co na Discordu? Hodně záživný stream. No to tak on myslím zapíná ARK teď, takže by to nějak dával smysl. Aha, měl drnou sem. Ahoj, borci. Ježišmarja. Vy... Co tady? Životy. Nice. Oh fuck, to jsem ještě dobrý. Jak jsem to takhle dolů, ale... On nemá webku, on nemá webku, no. Ježišmarja, počkat ale! Tak se jde zase zpátky. Proč pořád padám? Oh no no no, Pepega is playing držubu sběrateli, jo? Držubu, jo? Držubu, tohle se jako, tohle pěkně i trů, už asi 4krát umřel na pád. Tohle, zase. Co to, já musím tohle prst zase od začátku, oh můj bože, tak jo no. Tak jo kamaráde, hele, se vyřešíme se jednoduše. Víš co, s tím mojí sra, zatím prostě je vodou odjebu, pojď sem. Jdem na to kamaráde. Jdem si hrát!
easy. Teď se jde lootit. Kde jsem byl? Tady byl granát vlastně, aha. Ne, jak něco bylo? Ne, tady jsem byl, fuck. No, venku čeká nějaký skurvenej pes. Venku prostě čeká nějaký pes do píči. A jak znám svůj mikrák, tak to na 100% bere a vidí prostě si jste psa, jak venku štěká. New Colossus byl tenhle nemá na tu druhou hard fucked horror. To věřím, New Colossus je na hard dost těžký, jako je fakt hodně těžký. OK. No, to na maximum být OK, takže jdu se dolů, vystřím enemáky, nechcípnu napad a bude to dokonalý. To jak jsem low. Tak okay, hele, já sedu na toho borce, sedu na toho animáka, nebudu ho zabíjet, proč sem posíláš emotikony zvířat? Proč sem posíláš emotikony zvířat? Fucking hell. Pejsi? Chceš, jo, a jo, co pejsi, já jsem myslel, že to prostředí je kočka. Fakt já prostě nebudu rovnou sem, abych si to jde mnou, nebudu se tam srát s nějakým lůžením. Další debílek, dobrý. Vidíte, že tady jsem se posera, nic neposeru, chat, v pohodě. Kámo, já fakt, ty vole, já jsem tak špatný. Vidíš, vyratele nic se neposral, v pohodě, chat, nemusíte si vysmát, ty to sajk. Co je? To je helma? Ne, co to je helma? Tu vem tu helmu! Dobrý. Ježišmarja, dobré, nespadnout, to je to hlavní, nespadnout. Pátý pokus. Ježiš. Já jsem se lekl, že jsem něco posral, o můj bože. Fuh. Ježišmarja. Ty píču. Fergusy. No, jdem na to. No, I've seen a few dimwits over the years. Cocky kids with more self-esteem than sense. Bonafide crazy some of them are. I mean, they talk tough. Yeah, but they can't back it up. That's what I like about you, Blasco. You're the craziest fucker of them all. Back up every last ounce of it. You were born to kill Nazis, you know that. All right, Blasco, back to work. Get out. Oh, yes. Jde se na to. Tam vzadu zdechni, ale zdechni. Oh, bože. Počkej, Fergus, se musím přebít. Oh, je. No, přebít, musí to nějak vychladnout. Čokl, čokl. Kam, a ty se už nežij. Bych to ještě musel být dobrý. Hej, ale kolik toho ještě chceš? Ježišmar, tak je to, fůj, jsem se lek. Tak, vylez. No. Ty kokote. Vylez. Bože, vůbec? Počkej. Jsou v pohodě. Dobrý, safe, nice. Co ty po mě chceš? O můj... Kurva, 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 kurva! Ne, to jsem nechtěl! O můj bože! O můj bože! O můj bože! Fuh! Yes, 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 yes! Co to je? Tamhle ten kant. O oh, fuck. Ok, fuck it. Jdem na to. Mrtko.
easy. Tak, co pak tady máme dál? Jo, tady mám, hotwire, ok. Easy. Nice! Health upgrade. Ne, já tady úplně jako žádný health upgrade nezaznamenávám, jo, tak jako, co to píšeme. Klid! Klid, Fergusy! Tu nemáš easy, jsem znechucen, ale tady nemám easy, tady by měl být easy, ne, nebo... To není easy? Hold up. To není easy, what the fuck? Fak nemám tam a bude linčo, tam prostě proběhnu seru na něj, nebude debila. Plo. Tututu. Ahoj kamaráde, jdem si hrát. Není to felav. Fuck, já jsem ho odebíral, já fakt nevím, já se nepamatuju, píči. Já se fakt nepamatuju, že bych ho nějak odebíral jako jo, ale... Mě možný, že jsem ho dal pryč. A já mám jít tam, hádám, doufám, aspoň. Nevím, je dobrý, já tam líst? Jo, očividně je. Můžu přestat chcípat na takový hovna. O můj bože. Můžu přestat chcípat na takový píčoviny. Dobrý, tak já zase byly ty krtény. O, ahoj. Bye Binder, Arie. Ah, fuck. Ují. A životy, nice. Se mi zrovna hodí. Here we go again. Sběrateli a kompíku, buďte v klidu, jo, buďte v klidu. Já neumírám zbytečně, ok, to tašího promyšlit, jakože pro humor, chápeš, ne, haha? Abyste se mohli smát, že jo, protože to je vtipný, že jo, haha, haha. To je pro content prostě. To je pro haha. To nechápete, to je prostě pro content, to je na schvál. Fak já tam je přijdám plus brokovicí. O, je mrtvej. Well, nevadí, ok, teď nesmím jak kreten spadnout úplně zbytečně. Takže to dopadnu takhle sem, dobře, nice. Tak. Got the papers. Now what? We need to move fast. The Lunar Shuttle leaves tonight from the London Nautica. You will need your equipment up there, but you need to check it as luggage. Not allowed in the passenger cabin. You need to keep a low profile. You may need a shave and a haircut. You certainly need some sleep. You'll need to recover your equipment from the luggage area once you've arrived at the lunar base. Finally, you need to find those nuclear decryption keys. OK, a na měsíci budu pokračovat příště, nebo příště, asi dneska zase odpoledne. Chci to, nechci to dohrát, takže asi dneska odpoledne v tom budu pokračovat za pár hodin, třeba tak pod pěti. Takže já to vypnu, dám ho Stíkovi a už je odpoledne. Tak v pět hodin, OK, dobře, tak v pět hodin prostě, přesněji pět hodin k večeru určitě. Dobrý, fuck it, ukončuju to.